Dům dětí a mládeže přichystal pro děti druhou nocovku. Ačkoliv v pátek večer bývají školská zařízení už opuštěná, v Domě dětí a mládeže bylo naopak velmi živo. Říjnová nocovka byla natolik úspěšná, že se jí pracovnice Domu dětí a mládeže rozhodly zopakovat ještě v listopadu. Pro děti připravili pohybové a výtvarné hry, ukázky břišních tanců, ukázku činnosti divadelního kroužku a další překvapení. Děti soutěžili, hrály si a dováděli, takže všeobecně panovala skvělá nálada. Když dětem vyhládlo, čekala na ně dobrá večeře. Paní ředitelka s kolegyněmi usmažili řízky. Děti se nabaštili, napili a pustili se znovu do víru zábavy. Večer lehli do svých spacáků. Možná si někdo vzpomněl na svého tatínka či maminku, jak ho ukládají doma do hajan, ale mezi ostatními dětmi případný smutek rychle odezněl v očekávání dalšího dobrodružství. V noci totiž na děti čekala bojovka. Procházet se podobně ve tmě, jen s blikajícími plamenky svíček, to chce odvahu, zvláště když na vás po trase číhají strašidla a jiné nadpřirozené bytosti. Děti se ale zastrašit nedali, odvážně prošli celou trasou a pak už se uložili k zaslouženému odpočinku. Ráno zakončili nocovku snídaní a dalšími hrami.